Nacházíme se v královském městě Velvary. To patřilo v sobotu 24. května 2014 hasičům, kteří zde oslavili 150 let od založení místního dobrovolného sboru. Jedná se tak o nejstarší dobrovolný hasičský sbor v Čechách. Na Velvarském náměstí se sešlo více než 60 delegací sborů z České republiky. Některé z nich přijeli se svou historickou i moderní hasičskou technikou a všem účastníkům oslav tak nabídli velmi zajímavou a poučnou podívanou. Oslavy odstartoval slavnostní nástup všech přítomných sborů. Po úvodních projevech hlavních představitelů dobrovolného hasičstva, zástupců poslanecké sněmovny České republiky, Senátu České republiky, Středočeského kraje, města Velvar a hasičských sborů byly předány zástupcům prvních sborů v českých zemích dekrety potvrzující jejich prvenství a nastoupeným sborům stuhy na historické prapory. Generální ředitel hasičského záchranného sboru České republiky, generál inženýr Drahoslav Ryba, předal ocenění místnímu sboru dobrovolných hasičů. Na místní hřbitov se vydal slavnostní průvod k uctění památky zakladatele velvarského sboru Karla Krona. Součástí oslav byla také výstava historických hasičských praporů v Městském muzeu. Návštěvníci mohli mimo jiné na vlastní oči vidět restaurovaný historický prapor hasičů Velvar z roku 1868 a další hasičské předměty. Vyvrcholením oslav byl příjezd 6. spanilé jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, která do Velvar přijela z hasičských oslav na Mělníku a obci Kly. Na náměstí mohli návštěvníci shlédnout mnoho ukázek dobové techniky. Velkých ovací se dostalo i mladým velvarštím hasičům. Svoji činnost divákům představili také ostatní složky integrovaného záchranného systému a kladenští hasiči. Bohatý kulturní program, příjemná atmosféra a nevšední, nezapomenutelné zážitky. To byly velkolepé oslavy dobrovolných hasičů ve Velvarech.